Minutka uplynula, není čas ztrácet čas, takže jdem se pustit do toho. A během dalších teď už 57 minut se pokusíme dostat 5 různých témat oblastí týkající se finančního řízení, plus ještě bonus z mé strany navíc. A abychom to všechno stihli, máme toho dost, tak předám rovnou slovo Oskarovi. Veškeré dotazy budou případně bude možné pokládat potom na konci. Oskare, žezlo je tvoje. Děkuju, Sané. Dobrý den, tak vás tady všichni vítám na dnešním webináři, kde si za nějakých 50 minut budete rozumět 5 konkrétním oblastem finančního řízení, které si můžete pak sami vyzkoušet na svých vlastních číslech. Mé jméno je Oskar a funguje jako CFO partner tady ve Fiducian. První zastávka bude výsledovka, kde si řekneme, proč je důležité pro řízení biznisu a jak se člení správní náklady. Druhá zastávka bude hrubá marže, kde si řekneme, proč to je zásadní pro výkonnost firmy a kde je její největší úskalí. Taky si řekneme, jak správně identifikovat přímé náklady. Třetí zastávka bude cash flow, kde si řekneme, proč je důležité ho mít tak akorát a jak to ovlivňuje růst firmy. A čtvrtá zastávka bude čistý zisk a EBITDA, kde si řekneme, co to znamená, ta EBITDA hlavně, a k čemu se ty dvě metriky používají a proč je EBITDA dobrý sluha, ale zlý pán. Pátá zastávka bude plánování, kdy si řekneme správní principy plánování a pak si ukážeme, jak se správně plánují tržby. A pak, jak zmiňoval Samuel, tak pak tam bude jedna bonusová oblast od něj, kde se podíváme na překryv osobních a firemních financí. Tak, u té každé zastávky bude příklad z praxe, bude tam pak trošičku teorie, ale jenom málo. A pak tam bude návod, jak si to můžete teda zkusit sami. A protože finance jsou trošku občas příliš technické, tak použijeme metaforu rodinné cesty autem, kdy pojedeme na výlet s rodinou, takže se připoutejte a jdeme na to. Tak. Sedli byste do auta bez tachometru a ukazatele paliva a teďka si představte, že tam máte s sebou ještě děti, manželku a potřebujete jet rychle a daleko. No. Tady mám k tomu vlastně příběh, kdy v jedné francouzské mezinárodní firmě jsem měla starosti controlling pro 4 regiony. Tenkrát to bylo Česko, Slovensko, Maďarsko, Polsko. A vlastně, když jsem tam nastoupil, tak tam byl v každé té zemi byl jako jiný účetní systém, byly tam jiné procesy, byla tam jiná klasifikace nákladů a prostě byl v tom jako fakt chaos. A byla to docela noční můra pro finance, zejména pro controlling, ale i pro management, který se to pokoušel řídit. A když neměl ty správné čísla, tak to šlo dost blbě. Co jsme s tím teda udělali? Během let jsme postupně zavedli stejné účetní systémy, museli jsme vyměnit pár účetních, bohužel, pak jsme srovnali ty procesy a nastavili jsme controlling nákladů. A v tom výsledku tak jsme dostávali čísla, které se daly srovnávat mezi sebou a řídit. Jo? To je samozřejmě velká firma, takže jaký to je poučení pro malé a střední firmy, tak to poučení to, že mít prostě čistou výsledovku je výhodný nejen pro ty velké korporace, ale i pro ty menší firmy. Jo? Je to prostě malá velká firma, je to prostě výhodný. Tak, což nás dostává k té zastávce číslo 1, což je výsledovka. Můj pohled je ten, že je to úžasný nástroj na sledování výkonu, na řízení hrubé marže, nákladů a celkové dělání podnikových rozhodnutí. Je však potřeba mít spolehlivý data, bez nich to je naprosto k ničemu. Tak, trošku teorie. Spousta lidí si řekne, že bude řídit ten biznis třeba podle cashflow nebo podle stavu bankovního účtu, jo? Ale pak si třeba představte, že celý rok pracujete na nějaký zakázce, kterou dokončíte v prosinci, povedla se vám, ale ta faktura má splatnost až třeba v únoru toho příštího roku. Jo? Takže to neznamená, že se nám ten minulý rok nedařilo, spíš naopak. Jo? Takže vlastně to je jeden z těch benefitů té výsledovky, že vlastně nám ukazuje ten výkon té firmy. Jo? Bez vlivu, splatností, úhrad a tak dále. Ten druhý hlavní benefit tak je také řízení nákladů, jo? Protože vlastně v té výsledovce je možné si ty náklady dělit na dílčí detaily, jo? Protože pokud chceme něco řídit, tak je potřeba to rozdělit na ten dostatečný detail. Jo? Protože třeba když se stane situace, že máme náklady o milion vyšší, tak pak následuje otázka, jak to, že jsou o milion vyšší, protože musíme jít do toho detailu a pokud nemáme správně nastavené ty náklady v tom účetnictví, tak to úplně nefunguje. Jo, třetí ten pilíř toho, proč by to měl každý majitel chtít mít správně,
tak je to, že ten biznis dneska je obrovský rychlej, jo, všechno se strašně mění, AI, že jo, to všichni znáte, a je potřeba rychle reagovat. A proto je důležité ten biznis řídit minimálně s měsíční kadencí. Jo. Jsou samozřejmě biznisy, kde to je ještě rychlejší, jo, ale takový jako základ z mého pohledu je měsíční kadence řízení a reportingu. Jo. To znamená, že posíláme faktury pravidelně, ty paní účetní, faktury a účtenky, jo, posíláme pravidelně náš na konci roku a ta účetní tvoří obraz toho podnikání za každý měsíc. Jo. Využívá časové rozlišení pro nějaké náklady, například pokud máme předplatný, který se zaplatíme v lednu, jo, a je na 12 měsíců, tak ta faktura přijde v lednu a ta účetní ten náklad rozdělí na 1/12 každý měsíc. Jo. Takže takový shrnutí vždycky na závěr. Výsledovka je perfektní nástroj na sledování výkonu, musí se však přizpůsobit manažerům a mít spolehlivá data. To byla teorie a jdeme se teďka ukázat trošku tabulek. Tak, tady vidíme dvě tabulky. Ta vlevo, tak to je formální výsledovka, kterou máte vy, mají stát, mají finanční úřad, mají účetní. To dostáváte jednou za rok. A tady v tom případě teda ve zkrácené verzi, jo, ale ta vlastně rozšířená verze není o tolik lepší. Jo. Máme tam nějaké detaily, ale ty prostě nejsou dostateční k tomu biznisu. Jo. A vpravo máme příklad manažerského reportingu, kdy ten hlavní princip je ten, že ty čísla vlevo i vpravo sedí. Jo. Když vlevo je čistý zisk 100, tak musí být i vpravo čistý zisk 100. To samé tržby. Jo. Takže ten princip je ten, že ten manažerský reporting sedí na ty čísla, co jsou v tom jako oficiálním výkazu zisku a ztrát, jenom tam máme víc detailů a můžeme to líp řídit. Jo. Pokud se podíváme víc do detailu té tabulky vpravo, tý manažerský, tak tam vidíme čísla po měsících, což je jeden obrovský benefit, že nemusíme čekat až na konec roku. Vidíme tam tržby, vidíme tam přímé náklady a hrubou marži. Jo. Z toho se dá také krásně dopočíst procento hrubé marže z tržeb a potom tam vidíme taky náklady. Jo. Ty náklady tam se de facto jsou velmi flexibilní, jo, tam se s tím můžeme dělat skoro, co chceme. Jo. Třeba například, když řeknu, máme účet na auta, tak se ho rozdělíme na pronájem aut, pohonné hmoty, údržbu a pokuty. Jo. Účet za marketing si můžeme dělit na služby marketingu, podcastový studio, můžeme tam mít různé účty na různé druhy marketingového spendu, například Google Ads, Meta Ads, LinkedIn Ads a tak dále. Můžeme tam dělit a sledovat IT a AI náklady, což je mimochodem nová věc, na kterou teďka u klientů hodně tlačím, protože spousta majitelů používá AI agenty a pak jsou překvapení tou útratou těch tokenů. Jo. Takže pak vždycky doporučuji, aby tu částku na tom AI nákladech vlastně navázali na tržby a řekli si třeba, že budou mít maximální útratu třeba 15% z tržeb, jo, protože jinak pak samozřejmě oni se nechají unést a je to hodně vždycky. Jo. Takže toliko k manažerský výsledovce. Další výhoda je ta, že tam můžeme být opravdu flexibilní v těch ukazatelích. Jo. Můžeme tam třeba spočítat procento režijních nákladů vůči hrubý marži. Jo, což nám pak v čase říká, jestli když nám ten biznis roste, což znamená, že nám roste ta hrubá marže, to procento té hrubé marže, tak jestli nám k tomu stejně rostou i ty režijní náklady. Jo, to je jeden z mých oblíbených ukazatelů, jo, ale říkám, jako ty fantazii se tady meze nekladou. Další benefit je to, že můžeme se tam pracovat s forecastem, tím, že to děláme na měsíční bázi, tak si můžeme říct, tak teďka máme 6 měsíců actuals, tak si podle toho naplánujeme zbytek roku. Jo? A pak to můžeme zpětně vyhodnocovat. Tak, to byl manažerský reporting. Samozřejmě, když máme dobré data, máme dobrou strukturu nákladů, tak si můžeme začít dělat hezké grafy a hezký dashboardy. My děláme nejčastěji přímo v Excelu nebo v Looker Studio, což je takový jako vizualizační nástroj, něco jako Power BI. A vždycky jako záleží na těch potřebách a na té preferenci toho majitele. Nějaký majitele to mají rádi v tom Excelu, nějaký to chtějí mít prostě v nějakém softwaru. Je to jako na nich, jo. Hodně často se zmiňuje AI pro použití těchto věcí a vždycky říkám, OK, můžeme, ale my ve financích a v reportingu nemáme problém s datama a s nástroji. Jo, my máme problém
jo, s těma nástroji, s těma procesama, jo, protože pokud nemáme správný data, tak je úplně jedno, jestli ten dashboard dělá AI, jestli dělá Oscar, nebo jestli dělá někdo jiný, prostě je na nic, jo. Takže toliko k AI, nemám s tím problém, ale záleží na těch datech, které jsou zatím. Na tom konkrétním případu vidíme nějaký základní KPIs, který jsme chtěli sledovat. Například tam máme procento hrubé marže, který majitel chtěl mít nějakým procentu, my tomu řekněme třeba 60%, tak tady je to svítí zeleně, takže je to 64,9. Jo? A takhle se tam dá dát v podstatě cokoliv, jo? Ať už to je Excel nebo Looker Studio. Nějaký dva moje oblíbené grafy, rád mám tržby a hrubou marži, kdy tam vidíme ten vývoj v měsících. Ta plná čára jsou actuals, no zlatá jsou tržby, ta černá je hrubá marže a ta tečková do budoucna tak je forecast, nějaký jako předpoklad do konce roku. Ten graf vpravo, tak to je waterfall graf, což vlastně nám ukazuje strukturu toho biznisu, kdy začínáme těma tržbama, to je ten základ toho podnikání, a pak z toho vlastně postupně se nám uklejují částky za náklady, ať už to jsou přímé náklady, které vedou k hrubé marži, režijní a osobní náklady, které vedou k EBITDě, a pak nějaký odpisy a finanční výsledek, který nám teda vede k tomu čistému zisku nebo zisku před zdaněním. Tak, to byl příklad dashboardu. A když se podíváme na 3 jednoduché kroky, které zvládne každý majitel sám, to vlastně jako 3 doporučení, které pro vás mám. Jo, protože, jak jsem říkal, ta struktura té výsledovky musí sloužit vám k řízení výkonu vaší firmy. Jo, to znamená, že moje doporučení je, abyste si vyžádali od účetní osnovu a stavy jednotlivých účtů a kde to lze, tak navrhnout větší detail. Jo? Například pokud máme účet služby, tak můžeme navrhnout paní účetní, aby ten účet služby, který má číslo 518000, aby z něho udělala 001, 002 a dala tam třeba právní služby, marketingové služby, režijní služby, cokoliv. Jo? To je moje první doporučení. To druhý, jak už jsem zmiňoval, že ten biznis je hodně rychlej, tak vám doporučím si dohodnout s paní účetní nebo s účetní firmou místo roční závěrky tu měsíční závěrku, jo, aby jste ty data viděli rychleji. Tady jenom jedna věc, ty účetní to moc nemají rádi a často argumentují, že s tím je hodně práce. Mají částečně pravdu, ale na druhou stranu místo toho, abyste poslali na konci roku 120 faktur, který prostě jste měli někde v mailu, tak je budete posílat průběžně a oni budou fakturovat 10 faktur měsíčně. Jo. Samozřejmě, pokud ten biznis je složitý, jsou tam nějaké časové rozlišení a tak dále, tak to zabere víc času, ale jako z mých zkušeností to nikdy není tak dramatický, jak to ta účetní vidí na první pohled. Jo. Stačí pár měsíčních iterací, a ta účetní si zajede novou rutinu a už je s tím poměrně v pohodě a ani to jako nezabere tolik času, kolik si myslela v tom prvním měsíci. Tak, třetí doporučení je, abyste si vyčistili rozvahu, jo, protože v té rozvaze se můžou schovávat různý takový jako starý kostlivci, různý časové rozlišení a tak dále. Jo. A vlastně, když jsou v té rozvaze a pak se to vyčistí, tak to pak ovlivní tu výsledovku. Jo. To je vlastně de facto, kdyby tam byl schovaný nějaká jako stará třeba ztráta, jo, a tak dále. Takže toliko k výsledovce. Samé máš nějaké doplňující dotazy? Co jsou nejčastější kostlivci v rozvahách nebo obecně ve výkazech? Nejčastěji bych řekl, že jsou to staré neuhrazené pohledávky, které už tam visejí spoustu let a spoustu měsíců. A když se odepíšou, tak samozřejmě nám tu výsledovku můžou ovlivnit. Jo, když tam je prostě milion v pohledávkách starých, já nevím, 5 let, tak je potřeba to odepsat a jsou samozřejmě nějaké další různé jako pravidla, varianty, jak se toho zbavit, ale jako de facto vždycky to ovlivní tu výsledovku v nějaký výši. A tak to jeden příklad, nějaký druhý příklad, tak jak jsem říkal, nějaký starý časový rozlišení, kdy tam ty účetní nějakou kreativitu udělali a pak na ně třeba zapomněli, nebo to udělala minulá účetní firma a už to jako neřekla ty nový účetní firmě, takže to bych řekl takový druhý příklad. No. Takže teda časové rozlišení a dlouhodobě neuhrazené, nezaplacené pohledávky. OK, tak to bychom měli čistý data. Teď si můžeme podívat, kde se tvoří ten zisk a to nás vede k marži. Tak jedeme dál tím autem na ten výlet. Takže tady se podíváme na ty obrázky, tak tam vlastně vidíte, že první půlku té cesty pojedete zácpou, to je to červené autíčko vlevo, a druhou půlky trasy pojedete venkovem. Tak samozřejmě se tady nastává otázka, která část té trasy vám zabere víc času a sežere vám víc paliva.
No, protože pokud se tam podíváme na tu cestu jako celek, tak to si trvala 3 hodiny, ale z toho jsme prostě 2 hodiny stáli v Praze v zácpě, jo, takže pak tam je prostě jiná spotřeba a jiné části cesty, jo. A přesně o tomhletom je ta hrubá marže po produktech a po zakázkách. A ty mám k tomu zase příběh, tentokrát z americké firmy, která vyrábí krásný grily, a tam jsme tenkrát řešili produktový reporting na evropské úrovni. Nám se tam strašně dařilo, protože tenkrát byl covid, takže všichni jako chtěli mít doma na zahradě grill, že de facto nám tam jako brali ty hobby markety, kde ty grilly byly jako útokem doslova. A ty tržby byly obrovský. A k tomu tam byl ten korporátní bordel, že? Což jako vždycky je v těch korpech trošku bordel. A jo, takže plus tam teda ještě ty grilly, oni si vyráběli tenkrát ještě všechny v Americe, takže oni museli doplout do nějakého překladiště v Praze a pak se přepravovali do jednotlivých regionů. Jo. Takže to bylo poměrně jako náročné na alokaci těch nákladů. A právě ten produktový reporting a ty marže byly naprosto stěžejní pro to rozhodování, který ty grily propagovat, který objednávat a který dávat těch obchodů. Jo. Protože pokud se to pokazilo, tak jsme prodávali zboží s nižší marží a nebo jsme neměli dost toho, pod čím byla poptávka. Jo. Což nám teda ukazuje tu důležitost z toho sledování těch hrubý marže a toho přiřazování těch přímých nákladů, ať už jde o malou firmu nebo velkou firmu. Jo. To byl mezinárodní korporát, ale je to samé, to je po nějakou malou marketingovou agenturu, po nějakou malou právnickou firmu a tak dále. Která potřebuje mít přehled po těch zakázkách, po těch zákaznicích nebo nějaký e-shop po produktech nebo po kategoriích produktů a tak dále. Což nás teda vede k hrubý marži, jak jsem říkal, tak je teda zásadní pro sledování výkonnosti toho biznisu. Jo? Ale to nejtěžší na tom je to přiřazování těch přímých nákladů, což může být někdy trošku složitější. Jo? Tak, trošku teorie. Ta hrubá marže nám vlastně říká, jaký je výsledek toho základu toho vašeho podnikání. Tržby a ty náklady, které s tím souvisí. Jo? A ty peníze, ta hrubá marže, tak to jsou peníze, které vám zbývají na uhrazení všech těch ostatních režijních nákladů, na investice, dividendy, vaši odměnu a tak dále. Ta hrubá marže se skládá ze 2 částí. První částí jsou tržby, které jsou teda poměrně jednoduché, ale samozřejmě jsou biznisy, to může být trošku složitější, zejména u zakázkových biznisů. Když třeba máme nějakou práci, na který děláme celý rok a máme fakturaci v prosinci, řekněme 120 000 korun. Jo? A pokud na ty zakázce odpracujeme každý měsíc jako stejně, dejme tomu 8%, tak vlastně pak je důležité, abychom dali ty účetní podklady, že aby věděla o tom, že jsme tam odpracovali ten čas a ona pak rozdělí časově tu budoucí tržbu mezi každý ten měsíc a tam naúčtuje 10 000. Jo? Díky tomu pak ten majitel má přehled každý měsíc o tom, jak se mu tam daří v tom biznisu bez čekání na nějaký milestone, na nějakou jako dílčí fakturaci, nebo na tu finální fakturaci, která čeká na konci té zakázky, že bude dokončena. Takže to je taková jako jediná jako trošičku komplikace u těch tržeb, ale u těch ostatních biznisů to je většinou poměrně jako jednoduchý. To je těžší, jak jsem říkal, tak to jsou ty přímé náklady. A ta definice je ta, že to jsou náklady, které by nevznikly, kdyby ta zakázka nebo produkt neexistovaly. Jo? Náklady, které by nevznikly, kdyby ta zakázka nebo produkt neexistovaly. Může to být třeba nákupnice na zboží, materiál, mzdy lidí, kteří na tom přímo pracovali, nějaké subdodávky, doprava a tak dále. Ty ostatní věci jako nájem kanceláře, účetní, váš plat, to tam nepatří, to jsou ty režie. Jo. Některé náklady je potřeba rozdělovat, například pokud máme mzdu člověka, který dělá na více zakázkách, tak je na nás, abychom dali ty účetní ten podklad k tomu zaúčtování. Jo. Jak jsem říkal, třeba ten člověk má třeba náklad 100 a pracoval z 50% na zakázce A 25% na zakázce B a C, tak ta účetní podle toho alokuje ty náklady na ty jednotlivé zakázky. A pak podle toho uvidíme, že třeba nějaká zakázka má super tržby, ale prostě ten tým s ní tráví většinu času, takže vlastně skoro je až jako ztrátová. A nějaká menší zakázka, kde ten tým stráví málo času, tak je to pro ně nádherně ziskový. Jo, a proto ten biznis se pak dá řídit. Samozřejmě s těma majitelama to pak analyzujeme a řešíme to buď na té úrovni těch tržeb, nějaký vztahy s těma zákazníkama, anebo na úrovni těch přímých nákladů, kdy chceme, aby ty týmy byly efektivnější. Tak, jak jsem říkal, co chceme řídit, musíme rozdělit a sledovat zvlášť.
a takový shrnutí té hrubé marže té teorie, že nám teda říká, kde se tvoří zisk a jaké produkty, zakázky nebo biznesy dotujeme. Tak, to byla teorie, takže jdeme zase na příklad. Tady máme krásnou tabulku, která vychází nativně z účetnictví a ukazuje nám jednotlivé zákazníky, jejich přímé náklady, tržby a ve výsledku hrubou marži. K tomu se pak dá samozřejmě krásně vedle dopočítat, nebo se dá dát i v té pivoční tabulce procento marže. Můžeme si říct, jaký máme jako celkově cíl, může to být jako globální cíl pro všechny zákazníky, nebo to může být i dílčí cíl pro každého z těch zákazníků. A můžeme pak podle toho sledovat, kde ten daný měsíc nebo to daný období jsme měli problém a kde ne. Teď v tom případě, že třeba u toho největšího zákazníka jsme byli na 64%, takže nám tam svítí jako alert, takže pozor, nicméně je to 64% ze cíle 65%, takže to není tak hrozný. Nicméně pokud se podíváme na ty spodní zákazníky, ty menší, tak tam vidíme, že jsou menší a tomu týmu tam to zabere víc času, takže tam alokují víc nákladů a ty zakázky jsou tedy méně ziskový. Jo, a tak. Potom se tam dají krásně dopočítávat další věci. Já mám třeba dát marže v absolutním jako hodnotě, což je to, že vlastně třeba u toho prvního příkladu, kdyby ten zákazník 19 měl marži 65%, tak bychom tam dělali o 13 000 korun víc. Jo, takže to nám jako říká, jako kolik peněz reálně ztrácíme nebo získáváme na tom zákazníkovi nebo klientovi nebo produktové kategorii, když bychom byli v tom cíli 65%. Jo, takže celkově tam je vidět, že jsme trochu pod a ztrácíme 18 000 jako celek ta firma na té marži, kterou máme jako cíl. A další stoupaček je diverzifikace. Tam si můžeme krásně spočítat, jestli třeba nejsme na nějakým zákazníkovi až moc jako závislí. V tom případě to tolik není, ale jsou třeba biznisy, které mají 1, 2 hlavní zákazníky a tak je potřeba si říct tomu majiteli, ty 3 zákazníci vám dělají třeba 80% tržeb. Pokud byste z nich ztratil půlku, tak vás to dostane třeba do ztráty jako celou firmu. Jo? Je takový pěkný ukazatel. Tak, jak jsem říkal, pak jdeme s těma majitelema víc do toho detailu, zjišťujeme ty důvody, hledáme cesty, jak to napravit, ať už na straně tržeb nebo na straně těch nákladů. Tak, zase tu mám 3 příklady, nebo 3 typy, jak to zkusit sami na vlastních číslech. Mám tady 3 biznisy. První je zakázková výroba, druhý jsou služby a třetí jsou e-shop a prodejny. U té zakázkové výroby, tak tam je to, jak jsem říkal, o té rozpracovanosti těch zakázek. Když je zakázka hotová z 50%, tak by měla být zaúčtováno 50% tržeb. Ty náklady děláme dle timesheetu, česky to je výkaz práce a podle toho tam vidíme, kdo na nějaký zakázce pracoval kolik hodin. Jo? Taková jako zdravá vytíženost se pohybuje mezi 65 až 85%, protože jako nikdy ten člověk nezvládne pracovat jako plných 100% hodin na nějakých zakázkách na placených hodinách. Jo. Chodí na záchod, chodí na kafe, prostě dělá nějaký pre-sale, tak nějaké činnosti, které vedou tomu zákazníkovi, abyste ho získali a tak dále. Takže ten zbytek pak zůstává v té režii samozřejmě. Jo. Tak jenom zajímavost, pokud znáte velkou 4, ty velké konzultační domy, Pricewaterhouse, PwC, KPMG a tak dále, tak tam těch KPI je asi až 95%. Jo. Tam jsou opravdu jako přísný a chtějí, aby ty lidi jako pracovali v podstatě jako jenom placený hodiny z toho času, co jsou v práci. Pak tady druhý příklad jsou služby. Tam ten princip je podobný jako v těch zakázkách, jenom to je po zákaznicích a ty pracovníci si evidují, na kom pracovali a pak se to dá jako podklad té paní účetní, aby to podle toho rozdělila. No, jak jsem říkal, ta část té práce vždycky padne na režii, jako nikdy to není, že by měl někdo 100% výtěžnost. U těch e-shopů, tam je to trošičku složitější v tom smyslu, že tam je hodně produktů, hodně kategorií, tak tam ale jako de facto je to stejný. Jo? Tam prostě každý té kategorii dáme nějaký středisko, nějaký druh a podle toho tam pak alokujeme ty náklady. Ať už se jedná o nákupní cenu toho zboží nebo cílený marketing, jo? Nějaký náklady na PPC a podobně. Jo? Trošku tam může být složitější doprava a takový ty další společné náklady. My pak to děláme nějakým jako alokačním klíčem, například podílem na tržbách.
Jo, když máme nějaký příklad, třeba e-shop s botama, prodáváme běžecké, outdoor a casual a vlastně tu nákupní cenu a ty cílené kampaně přeřadíme přímo k té kategorii, ty jsou jasný. A tu dopravu, tak to je společná pro ty všechny objednávky, tak řekněme, že to je 40 000 korun za měsíc a rozdělíme podle těch tržeb, třeba běžecký 50%, outdoor 30% a casual 20%. Jo, a díky tomu můžeme najednou vidět po těch kategoriích jo, ty čísla a nejenom jedno číslo za celý e-shop a můžu vám to ukázat, který třeba ty kategorie táhnou ty tržby, ale ta marže tam je jako nižší. Takže když se chytnu třeba těch e-shopů, tak pokud mám e-shop a chci si najít nějakýho markeťáka nebo nějakou agenturu, tak vlastně jako napřed musím mít fakt jako 100% jasno právě v nových maržích a tady v těchto číslech a až potom hledám tu agenturu, protože bez toho vlastně já nejsem schopen s nimi řešit přesně co, jak propagovat, kolik třeba na to spendovat a tak dále. Nebo... Ano i ne, jako takhle většinou ty e-shopy mají různě jako ty interní jako statistiky, například jako v Shopify a v tomhletom, jo, ale je potřeba, aby se to zkontrolovalo, jestli to sedí jako na účetnictví. Jo, že samozřejmě jednu věc může ukazovat Shopify a druhou věc může ukazovat účetnictví, jo. A to účetnictví je ten finální zdroj pravdy, jo, samozřejmě, jo, takže takhle. Okay. Tak má ten obraz toho podnikání, který tady tam zaznamenává a pak ho dává vám, dává ho státu, dává ho všem ostatním. Tak víme, kde se zisk tvoří, což ale neznamená, že je vždycky na účtu. Tak nám řekni, co dělat pro to, aby byl na účtu. Tak, jedeme dál autem, takže teďka si představte, že jedeme divočinou a musíte plánovat dojezd do další pumpy. Jo? Když máte plnou nádrž a máte další 3 kanistry v kufru, tak se zbytečně těžký, máte vysokou spotřebu. Když ho máte málo, tak je to problém. Jo? Děti budou prostě brečet, manželka bude naštvaná a tak dále. Budete v divočině bez paliva. Ten mám jeden příběh ne z korporátu, ale právě od jednoho z majitelů, kdy jsme tam připravovali forecast, dělali jsme tržby, lákali zisk do konce roku, tomu podnikání se dařilo, takže nám tam vyšel i hezký růst a zisk, řekněme 5 milionů. A potom, když jsem dopočítal cash flow, tak se ten majitel divil, proč hodí tak málo peněz jako na konci roku, který bude mít buď na dividendy nebo na investice. A řekněme, že tam zbylo 2 miliony, jo, na konci roku. A ten důvod byl prostý, ty peníze odtekly do provozu té firmy, jo, protože čím vyšší tržby, tím více pohledávek. A pokud vám ty zákazníci platí později, než vy platíte těm dodavatelům, tak ty peníze se drží v tom provozu. A tím, jak ta firma roste, tak těch peněz nastává víc a víc. Jo? Takže samozřejmě pak vystává otázka, co s tím. A samozřejmě se dostáváme ke cash flow. Jo? Jak jsem říkal, cash flow je teda tok peněz, je to palivo firmy a mělo by ho být tak akorát na jednu nádrž. Jo? Nebo do další pumpy, řekněme, pokud jste v té divočině. Jo? Tak, trošku teorie. To, že máme na účtě dost peněz, neznamená, že tam ty peníze budou za 2 až 3 týdny, jo, kdyby je potřeba něco velkého zaplatit. To cashflow nám říká tu realitu té firmy, ze které ta firma vychází, když potřebuje platit nájmy, výplaty a tak dále. Jo. A ta firma může mít krásný zisk, jak jsem říkal v tom příkladě, ale i přesto jí může docházet dech, hlavně při tom růstu a těch investicích. A ten důvod je pracovní kapitál. Pracovní kapitály jsou v podstatě peníze, které jsou vázané v tom provozu té firmy. Jo. Řekněme, že máme, dejme tomu, kapitál, ty peníze, které jsou vázané v tom provozu, je 1 milion korun, které jsou v pohledávkách, které ještě nejsou zaplacený, a v zásobách, které leží na skladě. A příští rok chceme vyrůst o 50%. A když poroste ten biznis, tak s ním poroste i ten vázaný kapitál, ty peníze v tom provozu. Ale pokud budou růst stejným tempem, tak řekněme o 500 000. Jo. A ten 500 000, tak to jsou pak peníze, které místo toho, aby měl ten majitel na konci, na cokoliv si přeje, tak skončí v tom provozu. Jo. Takže ten růst pak vypadá pěkně v té výsledovce, ale ubírá nám to hotovost. Proto je cashflow důležitý. Jo. To cashflow řešíme ze 2 pohledů, řešíme ho dlouhodobě a krátkodobě. To dlouhodobě vychází z té výsledovky, z čistého zisku a z pohybu v rozvaze. Čemu se počítá po měsících. To krátkodobé cashflow se řeší na týdenní bázi s výhledem na 4 až 13 týdnů podle druhu podnikání a počítá se za aktuálního stavu bankovního účtu, z pohledávek závazku
a nějakých očekávaných, ať už příjmu nebo výdajů, který očekáváme v nejbližší budoucnosti. A to je takový vlastně jako srdeční tap, dejme tomu, té firmy, to krátkodobé cash flow. Takže kdybych to shrnul, takže když těch peněz je moc, tak leží na účtu místo investice. A když jich je málo, tak to si asi každý dokáže představit. Tak, to bylo k teorii a jdeme na praxi. Takže tady máme dvě tabulky, které jsou poměrně jako technické. Nicméně se pojedeme spolu společně. Takže ta horní tabulka je ten dlouhodobý cash flow report, kdy tam teda vidíme pouze jako minulost, dejme tomu posledních 6 měsíců. Ta první zlatá lajna je počáteční stav cache na startu měsíce a ta druhá zlatá lajna je ten konečný cache na konci toho měsíce. Jo. Mezitím se tam dějou 3 hlavní věci. Je tam cash flow z provozní činnosti, který právě vychází z té výsledovky, a ať už čteme ho o odpisy nebo změny pracovního kapitálu, tak jsou tam peníze, které odtékají pryč, většinou odtékají pryč, tak to je z investiční činnosti anebo z finanční činnosti. Jo. V tom případě vidíme, že ten cash tam byl kolem 10 milionů a někdy v březnu tak tam odteklo 5 milionů do nějaké investice, ať už to bylo do strojů nebo do nějakých aktiv. A z toho se dá pak vlastně krásně i počítat jako do budoucna ten cash flow, kdy to pak roztahujeme dál tu tabulku a právě díky pak pracovnímu kapitálu, což je ta tabulka pod tím, to můžeme namodelovat na víc měsíců, třeba do konce roku a v příštích letech. Ta tabulka spodní, tak to je pracovní kapitál. Nám půjdeme jenom trošku rychlejš. Tam je důležitá ta horní část, ta horní zlatá lišta, kde je napsáno working capital, neboli zkrátka VC. A tam vlastně vidíme ten cash, ty peníze, které jsou vázané v tom provozu. V tomto případě je to 1 milion až 1,5 milionu, který ten majitel nemá reálně v ruce, ale jsou průběžně furt vázaný v tom podnikání. Jo? Potom se z toho dá krásně počítat různé metriky, to jsou ty 3 zlaté lišty dole. Tam počítáme průměrný obrat pohledávek, v tomto případě to je, dejme tomu, nějakých 45 dní, což znamená, jaká je průměrná splatnost vašich zákazníků a dny závazku, což je naopak průměrný obrat závazku, v tomto případě to je nějakých 31 dní. To znamená, že ten majitel platí dřív než těm svým dodavatelům, než ty zákazníci platí jemu. Tímž pádem jeho cyklus obratu hotovosti, což je zkrátka CCC, tak je vlastně pozitivní, což znamená, že ta firma žije tady nějakých 12 dní, žije z vlastních peněz, protože už zaplatila, ale ještě furt čeká na ty platby od těch zákazníků. Jo. No a samozřejmě tím cílem tak je ty metriky sledovat v čase, jak se vyvíjí a směřovat do nějaký optimálnější výše. Jo. A pak se třeba může stát, že řekneme, že pokud se udělá to a to a to, tak se vám sníží pracovní kapitál, řekněme o 500 000 a vy dostanete jednorázových 500 000 na účet, ať už na investice nebo na dividendy. Jo. Tak, to byl ten příklad. Teď mám, ještě jeden, to je ten krátkodobý cash flow, kdy tady už se bavíme spíš o budoucnosti. Ten se řeší na týdenní bázi a začínáme těma penězma na tom účtu. Tam vidíme tu horní zlatou lištu, řekněme 38 milionů. Pak tam nějaký příjmy, které vychází z vydaných faktur nebo z nějakých plánovaných příjmů, nějaký výdaje. Jo, teď v tom případě vidíme, že ta firma inkasuje přibližně 5 milionů každý týden a platí svým dodavatelům, řekněme, třeba 4 miliony každý týden, s tím, že tam bývá nějaký skok, například bývá to často mzdy, nebo třeba DPH. Jsou takový častý ty zuby, které tam vždycky nás číhají každý měsíc, když to plánujeme. Ten krátkodobý cash flow forecast se dělá na, jak jsem říkal, 4 až 13 týdnů. Zakázka výroby to je spíš delší k těm 13 týdnům, protože ten biznis je komplexnější a jsou tam ty další cykly u těch zákazníků. U služeb, architekti, marketing, právníci, to je kolem 8 týdnů a hlavně ty náklady tam jsou ty mzdy většinou. U e-shopu tak tam záleží na druhu těch produktů, ale řekněme, že nějakých taky 4 až 8 týdnů. Ten obrat těch peněz tam je trošku rychlejší a zásoby tak ty plánujeme spíš v tom dlouhodobém cashflow plánu na té měsíční bázi. Tak. Rychlá diagnostika, tak tady mám návod, jak se udělá, jak si spočítat ty peníze vázané v tom provozu, tak je to jednoduchý, jsou to pohledávky plus zásoby minus závazky. Jo, ty čísla najdete ve vaší výsledovce, dejme tomu za minulý rok. Mám tady jeden příklad,
řekněme, že obrat je 20 milionů, náklady jsou 15, pohledávky jsou 3 miliony, zásoby 1 milion, závazky 2 miliony. Ten pracovní kapitál je 3 plus 1 minus 2, tedy 2 miliony jsou stále vázané v provozu. Splatnost pohledávek je v průměru 55 dní a splatnost závazku je v průměru 49 dní. Jo, tam bereme pohledávky nebo tržby, krát 365, pokud to jsou data za rok, nebo pokud je za měsíc, tak bereme počet dní v měsíci. Dáme tipy, něco zkrátit, něco prodloužit. Tak samozřejmě zkrátit splatnosti zákazníkům, takže doporučuji se připomínat o zaplacení včas, zejména tam, kde ty zákazníci mají tendenci platit jako pozdě, a doporučuji jako nečekat na týden po splatnosti. Je v pohodě se připomenout třeba 2 dny před, jo, to nikoho neurazí. A u nových zákazníků, nějakých velkých nebo u dlouhodobých zakázek, tak není problém většinou si dohodnout nějaký zálohy, nějaké části ty faktury finální. Co prodloužit, tak samozřejmě platby závazků. Tam doporučuji platit 1 až 2 dny před splatností, nicméně je to takový trošku citlivý, zejména pro ty vztahy s těma dodavatelema, takže doporučuji o tom s nimi otevřeně a včas mluvit, když máte třeba ten plán platit jako v té splatnosti, co vám dávají, aby o tom věděli, aby pak nebyli překvapený. Tak, to bylo cash flow, takže máš sami nějaké otázky? Kolik má mít firma zhruba na běžném účtu peněz? Jakým způsobem to spočítat, nebo je to individuální? Ale akorát, je to individuální. Jo. Tam jako já vždycky říkám, říct si jako měsíční náklady a ty vynásobit nějakým koeficientem jako pro tu rezervu, takže dejme tomu třeba 1,3, jo, že pokud mám každý měsíc náklady, dejme tomu třeba 1 milion, tak abych měl na účtě vždycky tak třeba 1 300 000, jo, aby se mi nestalo to, že tam bude málo. Jo, ale takhle. Bavíme se teďka o běžném účtu, plus teda potom mám nějaká jiná depozita, nějaký krátký termín, nějaký třeba spořáky a podobně. Jo, takže z mého pohledu mít nějaký měsíc a kousek rezervu je úplně v pohodě, jo, ale to taky, pokud děláme ten krátkodobý cashflow forecast, tak to z toho samo vlastně vyplyne. Jo, že tam vidíme, že prostě 3 týdny jsme v pohodě, že tam bude 1 milion a ten 4. týden tam prostě budou mzdy a tak dále, tak víme, že tam toho cache musí být víc. A podle toho se pak chováme, že třeba stáhneme něco ze spořáku, pak to zase můžeme nalejt a tak dále. Jo. Takže jo, tak jo. Když už jsme u toho, co firmě reálně zbývá, tak si pojďme vyjasnit 2 čísla, která se pletou nejčastěji. Tvoje oblíbená čísla. Jo, to mám rád tohle. Na chvilku vystoupíme z auta a podíváme se na EBITu a zisk. Jo. To bylo trošku těžký najít tu metaforu z těch aut, takže proto. Takže to znamená EBITDA. Jo. EBITDA je upravený zisk. A je kolem toho spousta vtipků. Jo. Tady třeba mám takový 2 vybraný, moje oblíbený. Tak tady vidíme na tom obrázku vlevo salátový pole, což jsou ty tržby. Pak si majitel udělá upravený provozní zisk, to je ten salát na té pánvičce, ale jako reálně ten provozní zisk je mnohem menší. A když pak ten majitel přijde, tak vlastně ten čistý zisk má jako malinkatej. To je jeden vtip. A druhý vtip je tady s paní Beckhamovou, která říká, že jsou profitabilní, tak tam jako vykoukne ten manžel a říká, jak je upřímná. A říká, že je upřímná. A on si ta ptá, jestli jako, to podnikání dělá jako opravdový peníze, tak ona říká, že to je upravený provozní zisk, neboli adjusted EBITDA. Takže on řekne, že děkuje a se zaleze. Vtipek. No každopádně... To jsou finanční vtipy, že to není pro všechny. Je to finanční vtip, ale zároveň to umí být jako vážný. Právě v té jedné mezinárodní firmě, ta EBITDA, tak byla naprosto všim. Bylo to něco jako modla managementu. A tenkrát tam byly 2 velké potíže. Ta první velká potíž byla to, že většina té nefinanční části té firmy tomu jako absolutně nerozuměla. Jo? A když pak ta CEO tam říkala něco nějakým tam jako společným kolu, tak to všichni prostě tak jenom koukali a nikdo vlastně nevěděl, co jim říká. Jo? Takže tenkrát já jsem musel školit celou východní Evropu, aby ty lidi rozuměli tomu, co ten anglický mluvící manažer jim jako vlastně říká. No, takže to je jako první problém. Ten druhý problém je, že třeba v tom příkladě té mezinárodní firmy, tak tam nebyl dostatečný důraz na kurzové rozdíly, úroky a další ty věci, které nejsou v tom provozním zisku, ale vedou k tomu finálnímu čistému zisku. A ta firma to řešila pouze na celofiremní globální úrovni, ale tím, že prostě ta firma byla celá v eurech a v dolarech, tak to takový problém nebyl. Ale v tom našem jako malém regionu, kde byly zlotý v Polsku, forinty v Maďarsku, eura na Slovensku a koruny v Čechách, tak tam prostě byly strašný kurzové rozdíly a úplně zbytečně nám utíkaly peníze, ale bohužel tam nebyla žádná vůle tomu co měnit. Takže to jsou taky jako dva úhly pohledu, že to jako vtipky jsou jedna věc, ale pak to může být docela vážný, jo, pro ty firmy.
Tak a samozřejmě vystává otázka, jak teda k tomu přistoupit, pokud jste tam majitel malý nebo střední firmy, pokud nejste velký korporát, tak teda, jak jsem říkal, tak ta EBITDA je upravený zisk, který tam ukazuje tu provozní ziskovost, je to dobrý sluha a špatný pán. Tak, jo, tady, výborně. Tak, ta EBITDA slouží k otázce, jak dobře běží samotný provoz, jo? Protože nám očišťuje ten biznis od těch různých finančních vlivů, daní, odpisů a tak dále. A vlastně nám to usnadňuje to srovnávání s konkurencí a zároveň to může být dobrý i pro srovnání různých provozů v různých zemích nebo pro srovnávání provozu v rámci jednoho holdingu. Takže tam můžeme díky tomu srovnat a vidět ten samotný provozní výkonnost těch jednotlivých firm. Další benefity EBITDA je oceňování firm, že vlastně ta EBITDA se bere jako základ pro oceňování podniků pomocí tržních multiplikátorů. Jo, například můžeme vzít průměrnou EBITu z nějakých období a pak něčím vynásobit. Jo. Taky typický násobek pro malé a střední firmy, tak je ta EBITDA krát 3 až 5. Jo, to je ta hodnota té vaší firmy, plus minus. Jo. A ten násobek je takhle, čím víc to bez vás nefunguje, tím víc tam jste v té firmě důležitý, tím ten násobek je nižší při tom prodeji, jo? Protože samozřejmě ten kupec chce mít funkční biznis a pokud to stojí celý na vás, tak máte ty násobky samozřejmě nižší. Tak, naproti tomu čistý zisk, tak ten se používá proto, když chceme vidět a znát odpověď na otázku, kolik z toho reálně zůstane tomu majiteli. Jo, tam se počítají i ty věci, které nesouvisí s tím provozem, ať už to jsou daně, různý úroky, což vlastně také skutečně odliv peněz. Jsou tam i odpisy majetku, ty nám sice peníze přímo neberou, ale říká nám, že ten majetek se jako v čase opotřebovává a někde ho bude potřeba koupit znovu. A je to zásadní zejména u biznisů, kteří tam mají vysoké úvěry, nějaké další vybavení, tím pádem větší odpisy. Takže pak tam ten rozdíl mezi tím provozním ziskem a tím čistým ziskem může být opravdu jako vysoký. Takže říkám, ta EBITDA je dobrý sluha, špatný pán a říká nám to, jak ta firma běží provozně, ale už nám neříká to, kolik je ten peníz, který zůstane nám. Jo? Takže říkám, oboje je důležitý, ale není možné k tomu jako přistupovat jako dogmaticky. Tak. Jdeme úplně jednoduchý příklad pro vás, tak si to můžete sami spočítat. Tak první je čistý zisk, řekněme 2 miliony, ten máte ve výsledovce. K tomu se připočtou daně, úroky z úvěru, odpisy a další finanční a investiční vlivy. Řekněme, to byl 1 milion, tak ho k tomu přidáme a máme provozní ziskovost EBITDA. Takže to je teda provozní zisk, který vychází z tržeb, hrubé marže a režijních nákladů, ne těch finančních a těch investičních. Tak, to bylo tak jenom v rychlosti k tomu zisku. Sami máš nějaké otázky? Když jsi měl ta forky na adjusted EBITu, nebo byla v těch forcích zmíněná, tak co si pod ní představit? Co to je za číslo? Je takhle, jak to myslíš? No, co je ta adjusted EBITDA? Jakoby vlastně, co si pod tím představit? Ta upravená. Vím. Tak to je vlastně provozní zisk, který si ještě management upravil o nějaký třeba jednorázové věci neprovozního charakteru, jo, které nejsou třeba přímo odpisy, anebo třeba nějaký úroky nebo daně, a jsou to třeba nějaké jednorázové věci. To možná dobrý příklad, já jsem když jsem začal investovat, tak jsem investoval na české burze, koupil jsem si firmu Kofolu, protože tam to jako působilo, že ten zisk jako je dobrý, ale pak jsem zjistil, že v těch výročních zprávách ten jako management jako vždycky dělal jako adjusted EBITu, jakože ten upravený provozní zisk, tam jako dávají různě jako jednorázové věci neprovozního charakteru, ale pak jsem jako zjistil, že tam dále jako každý rok, jo. To je jako blbý. Takže pak jsem to jako prodal s jako malým ziskem, ale to je takový jako příklad toho, jak ten management dokáže být kreativní. Jo. V těch firmách i na té úrovni těch jako veřejně obchodovatelných firm. Takže každý rok nový Lambo? No, jasně. Jo. A dáme ho jako jednorázovou položku a je to. Tak to jsme se dělali teďka celou dobu prakticky zpátky. Je čas se teda podívat dopředu. Yes. Tak, takže teda pokračujeme s tou rodinou na ten výlet, tím autem. A je teda asi jasný, že bez toho cíle ta cesta nemá smysl. Jo? A nebo když máme cíl a máme slepou mapu a nevíme, jak tam dojedeme. Jo? Je to problém, z toho výletu pak nic nebude, manželka bude naštvaná, děti budou zase brečet a prostě bude to všechno na nic. Z toho mám jeden příklad, tentokrát z velké firmy Avast, kde jsem zažil, co to znamená jako opravdu rychlý biznis. Jo?
Tam byl globální tým, globální produkt a ten výhled těch tržeb se měnil každý měsíc. Jo. Nějaká chyba v softwaru znamenala $100,000 ztrát a musela se rychle napravit. Jo. A v takovém prostředí jsme ten forecast nebo ten reforecast jsme dělali každý týden. Jo. To znamená, že každý týden jsme dělali výhled do konce roku. Jo, protože jdeme tomu, že v menších firmách to dělává 2x, 3x za rok, tak tady to bylo 50x za rok. Jo. Protože každá malá ikonka, její design, její umístění měla vliv na tržby. Jo. Neznamenalo to, že jsme měli všechno pod kontrolou, ale jako věděli jsme, jaký ty dopady těch našich činností můžou být na ten biznis. Jo. Tam nebylo na co čekat. Například tam byla nějaká iniciativa na zlepšení toho produktu, která změní logiku vyhledávání a zvýší nějakou metriku pro kliku na reklamy, takže nám to zvýší zisk o X. Jo. Takže jako pak je otázka samozřejmě, co si má z toho říct malá firma, když jako není takhle velký globální produkt, tak já říkám úplně to samý, jo, protože ten plán jako není křišťálová koule, jo, která musí vždycky vyjít, jo, ale bez toho cíle jsme úplně ztracený. A pokud někam jedeme, tak musíme mít ten cíl, který pak jsme schopni zpětně vyhodnotit a říct si, které ty části té cesty, které k tomu cíli vedly, se nepovedly a co s tím můžeme dělat příště, nebo co s tím můžeme dělat do konce roku, pokud ještě třeba máme čas to nějakým způsobem zvrátit. Jo? Takže v tom forecastu já mám tady pro vás nějaký jako principy toho plánování, že je to tak důležitý nejenom u té velké firmy, ale i u té velké, protože ten majitel někam směřuje a je potřeba, aby ten plán se rozdělil na další dílčí plány a KPIs, které se pak vlastně kaskádujou do té firmy dál dolů. Jo? A to pak nám dává tu jistotu, že ty věci, které ty lidi dělají, směřují k tomu finálnímu cíli, který chceme. Jo? Pokud to nemáme, tak je tam prostě bordel, pravá noha jde doleva, levá doprava a tak dále. Jo? Zároveň se ten plán hodí i k úvahám o investicích a dividendách, protože my můžeme říct, že když si děláme forecast výsledovky, tak z toho spočítáme forecast cash flow a pak můžeme říct, že pokud to vyjde, tak budeme mít X až Y peněz na investice, dividendy a další věci. Jo? Takový nešvar, který prostě jako vidím, tak je zejména takový, tomu říkám jako zbožná přání majitelů, kde přijde majitel a řekne, udělám letos 50 milionů korun. Jo? A pak když se zeptám, jako z jakých zákazníků nebo kolik je potřeba investovat do obchodu, do marketingu, tak pak už ten plán se jako trošku bortí už jako v té první fázi. No, ten forecast má vždycky svůj řád, jak jsme si říkali, tak je potřeba mít nejdřív spolehlivá data v té výsledovce, mít dočištěnou rozvahu a připravený cash flow report. Jo? A potom vlastně můžeme plánovat. A plánujeme tržby, hrubou marži, náklady, z toho pak vychází tento cash flow, to už jsem říkal. Takže tím hlavním cílem toho plánu je vytyčení cíle a diskuze v té firmě nebo s tím majitelem o cestách, které k tomu cíli vedou. Jo? A to pak můžeme průběžně vyhodnocovat během roku. Tak. No? Jo, promiň, já se zeptám potom. Tak, tady mám pro vás návod, jak si naplánovat tržby od spodu. Tak řekněme, že máme nějaký výhled, máme 100 zákazníků a ty zákazníci nám dělají 80 milionů tržeb. Jo? Z historických dat víme, že máme riziko ztráty těch zákazníků 5% a máme šanci na rozšíření toho biznisu s nima 6%. Jo? Což teda znamená, že ten výhled těch tržeb je 81 milionů z těch stávajících zákazníků. Pak víme, že máme dvojčlenný obchodní tým a když nabereme jednoho nového člověka, tak jsou ty 3 lidi schopni udělat 12 milionů v nových zakázkách. Samozřejmě do toho forecastu musíme započítat i ty náklady za nábor, za cenu toho nového člověka, nějakým způsobem ovlivní náklady a potom i ten zisk. Ale pro ty tržby pak díky tomu víme, že máme 81 milionů tržeb z stávajících zákazníků, 12 milionů máme výhled, tudíž náš výchozí bod je 93 milionů a pak můžeme během roku sledovat, jestli je problém v té ztrátě těch stávajících zákazníků nebo v tom rozšíření, nebo jestli obchodní tým přináší málo biznisu. A už to můžeme nějakým způsobem vyhodnocovat a nějakým způsobem to řešit zavčasu, ne prostě 3 měsíce po konci roku, kdy vám účetní pošle výkazy. Tak, máš nějaké doplňující otázky, Sane? Často bývá asi jako problémové dilema s tím, jestli plánovat realisticky nebo ambiciozně, nebo jak přistoupit k tomu, že OK, mám nějakou jako vizi, velký cíl, to je ten ambiciozní plán, na druhou stranu musím se dívat na tu realistickou část, tak
jak si ten forecast stanovovat, jestli nějaký střed mezi tím, nebo... Jasně, rozumím. Já bych řekl, že je jako nevadí mít víc plánů, můžete mít jeden jako realistický plán, který jako prostě máte velkou jako důvěru, že se splní, a pak můžete mít nějaký jako agresivnější plán, jo. A samozřejmě ten jako agresivní plán musí být něčím podložený, jo. Pokud řekneme, že vyrosteme o 5%, ale jsme si jako jistý, řeknu super, tak to je ten jako konzervativní plán. No a pak řekneme, no a pak si vyrost o 50%, tak pak ta otázka je, jakým způsobem se dá vyrůst těch 50%, jo. Takže jako ten plán jako může být víc scénářů, ale vždycky ten scénář musí být podložený nějakou strategií, nějakou taktikou v tom biznise, v té firmě a tak dále. Takže tak. Takže mít scénáře je v pořádku, ale musí to být vždycky podložený. Možná řeknu jeden příklad, když jsem končil v Avastu, tak tam se řešilo jako fúze s americkou firmou Norton, a právě já jsem tam pomáhal těm manažerům vlastně zpracovat různý scénáře té fúze, toho spojení těch produktů, protože vlastně tam byly třeba 3 brandy v Nortonu, 4 brandy v Avastu a bylo potřeba si říct, jako co s tím uděláme. Jestli uděláme jeden brand, nebo necháme všechny a tak dále. A dělalo se jako spoustu scénářů se dělalo. Těch bylo fakt hodně, těch různých variant. Tak jenom příklad poslední. Tak. Co s tím dál, když to funguje? To byla Oscarova část. Oscarova část byla hlavně o tom, jak ta peníze ve firmě vygenerovat. A mě zbývá krásných, jdeme tomu 8 minutek, tak to máme asi napočítáno. Na to, abychom se posunuli potom k tématu, co s těmi penězi, což je samozřejmě ten lepší problém, je to ta příjemnější otázka. A takže v tom mým super rychlým bloku si řekneme něco k důvodům, proč třeba si vůbec vyplácet dividendy, jak ty peníze z firmy tahat a kdy a jak přemýšlet nad holdingem. Toto je pěkný pohled a většinou je to sen každého podnikatele, aby viděl na účtu podobné čísla, někdo má možná menší, někdo větší. A mít hodně peněz na účtu samozřejmě znamená, nebo že to dodává to člověku nějaký dobrý pocit, působí to konzervativně, ale potřeba si uvědomit, že to nikdy nejsou peníze vaše, jsou to peníze firmy, takže pokud se třeba otočí nějaká tržní situace, dostanete se do ztráty, nebo pokud uděláte někde nějakou fatální chybu typu, že zapomenete na revize strojů nebo neprovedete dostatečnou třeba údržbu, vznikne nějaká újma zaměstnanci, který se zraní a ten vás pak zažaluje, tak tady ty peníze můžou být taky velmi rychle pryč. Je ta potřeba vnímat, že to číslo, co je na tom bankovním účtu, je fakt jenom číslo, je to nějaký záznam v bilanci, ale vůbec neodpovídá nebo neříká nic o vašem bohatství, nejsou to vaše peníze. Dividenda je odměna. To je slovo, nebo spíš věta, respektive, kterou by si měl asi každý zapamatovat. A protože největší problém spousty firem, a bavíme se hlavně teda o generaci starších podnikatelů, founderů, a tak je nerozdělený zisk. Je to něco, co se teda kumuluje, ta firma vyplácí tomu majiteli nějakou mzdu, ten si spokojeně žije, nemá třeba ani velký nároky. A vlastně proč by si vyplácel z té firmy dividendu, když je spousta argumentů, jako že ve firmě to teda se jako počítá stejně víc, tam to potřebuju a nechci platit tady žádný daně z toho a tak dál. A takže to nechává tímto způsobem a ten nerozdělený zisk jenom bobtná. A že dividenda je odměna, je to moment, kdy vy v ten moment zásadně snižujete tu závislost na té firmě. Vlastně ta výplata té dividendy dělá mnohem víc, než si člověk možná představí, ale prostě snižujete závislost na tom podnikání. Znamená to, že jste sklidili to, co celou dobu zasíváte a hlavně, že si nějakým způsobem chráníte. Ta výplata té dividendy samozřejmě znamená, že když mám na účtu nějaký zisk, tak ho celý nedostanu. Napřed to je víc té Oscarové části, tak si ho samozřejmě zdaním 21% daň z příjmu právnické osoby a pak teda při výplatě k fyzikovi ještě dalších 15%, takže jsme efektivně někde na 33%. Což od určitého momentu, od určité velikosti té firmy nebo objemu těch peněz, tak už neexistuje moc jiných cest, jak ty peníze z firmy dostat. Mzda je nejdražší, jo, a to je jasný. A jakýkoliv jiný nejmenovaný kreativní možnosti mají své hranice. Takže být kreativní se dá, ale prostě když je ta firma menší, spíš menší ani nestředně velká,
ve chvíli, kdy se ta velikost posouvá, tak prostě ty možnosti, jak být kreativní, tak mizí. Takže buď si ten podíl na zisku vyplatíte, nebo se vám dál kumuluje. A asi můžem poskočit, Oskare, ty jsi takové moje klikátko teďka. Je strašně důležitý vnímat to, že když člověk buduje nějaký biznis, tak se typicky s tou firmou spojuje víc a víc a to je právě to riziko. Ty hranice mezi váma jako tou fyzickou osobou a tou právnickou osobou se mažou, snižujou, zmenšujou a dám třeba příklad, prostě firmě se daří, tak koupí objekt, kde bude mít výrobu, bude tam mít sklady, rovnou tam udělá sídlo prostě pro zaměstnance, třeba z administrativy a ze salesu a tak dále. A když už tam máme 1000 metrů čtverečních, tak tam vybuduju bydlení pro svou rodinu, abych nikam nemusel jezdit do práce, máme to hnedka za rohem. A mám ve firmě auta a všechno, co se mi tam podařilo prostě do ní jako protlačit, ale vlastně nic nemám v osobním majetku. Všechno, co mám, v čem žiju, v čem se pohybuju, co dělám, tak je prostě koncentrovaný v té firmě. A navíc ještě typicky třeba v té firmě pracuje manželka toho majitele, nebo naopak teda, pokud to vlastní žena, tak třeba je její manžel, takže i ty příjmy rodiny se koncentrují vyloženě na to, jak se daří té firmě. Zní to možná trošku extrémně, ale je to realita velké části firem, hlavně třeba těch rodinnějších, kde prostě není nějaký profil řízení, a takže ten majitel je prostě absolutně závislý na tom svém podnikání a buď má všechno, pokud to jde, nebo nemá nic, pokud to nejde. Takže klíčový průběžně z té bilance firmy ty peníze dostává do bilance osobní a už jenom ten samotný krok je jako zásadní. Druhá věc je potom, co s těma penězma dělám a důležitý je tvořit nějakou protiváhu vůči tomu podnikání. Takže ideální je, když tvořím majetek, tak prostě ho potom alokovat v rámci té osobní bilance nebo nějaké rozvahy, tak úplně do jiných tříd aktiv, investovat třeba v jiných měnách, investovat samozřejmě ideálně mimo ten svůj obor podnikání, mít nějaký likvidnější asety, protože ten můj biznis obvykle zase tak likvidní není, nebo minimálně to trvá v ty peníze proměnit, pokud je prodejnej. A jak tvořím ten majetek, tak poměrově vůči té hodnotě toho biznisu, tak ty moje osobní majetky jakoby mají větší podíl, větší, a až třeba v jeden moment právě jsou i významnější, než je hodnota toho podnikání. A to je moment, kdy já vlastně už nejsem absolutně závislý na té firmě, což je nějaký cíl. Takže ta firma by ten moment neměla sloužit jako trezor, protože pak může být jedno, že jste něco 20 let budovali, pokud je vám 55 a ten váš biznis něco semele, tak vás to vrátí o 20 let dozadu. A nicméně těch 20 let vy nezískáte jako reálně zpátky, že byste tady zase mohli napravit, co se stalo a ten čas se nevrací a přitom ten čas je zároveň tou nejcennější komoditou, co každý má. Takže tou výplatou z té firmy zároveň vlastně si v zásadě dělám nějaký jako hedge, jistím se, že horší už to být do jisté míry pak nemůže. Musím být v tomto co nejstručnější, není to úplně jednoduchý, nicméně dá se investovat samozřejmě i na úrovni té právnické osoby, takže byste si teoreticky nemuseli nic z té firmy vyplatit, což je nějaký validní argument, který občas bývá. A může to dávat smysl moment, že fyzická osoba má už dostatek peněz podle nějakého vašeho plánu. A protože investování v právnické osobě do nějakých tradičních aktiv, jako jsou třeba jednotlivé bytové jednotky pro nějakou dlouhodobou držbu, cenné papíry, krypto a tak dále, tak má značné nevýhody, je tam absence časových testů, přeceňují se ty majetky, je tam třeba dražší a složitější financování, takže nějaká obsluha toho dluhu. A navíc ten majetek, co v té právnické osobě tvoříte, tak vám vlastně pořád neřeší tu nějakou výplatu ven, to, aby vás třeba ideálně živil, aby vám umožnila víc cestovat nebo z těch peněz mít nějaký prospěch. Takže investovat na úrovni právnické osoby může dávat smysl, ale vlastně budete tam investovat úplně jinak než u té fyzické. Například budete prostě investovat aktivně do nemovitostí, kdy budete dělat rekonstrukce, flipy, koupíte činžák, budete mít portfolio bytu na krátkodobý pronájmy. To jsou zase věci, které obvykle jsou třeba i daňově nebo z pohledu rizik mnohem jako lepší nebo šikovnější je mít v té právnické osobě než v té fyzické. Můžete třeba tam investovat do nějakého jiného podnikání, ať už nějaký angel investor, nebo nějakou jinou formou, to zase taky může dávat smysl,
držet třeba na úrovni potom už tam nějaké struktury. A tím se právě dostávám k tomu, že je potřeba nemíchat jabka s hruškama, všechny ty investice dělat odděleně a k tomu slouží holdingy. Ten vám umožňuje několik věcí, například prodat daňově efektivně dceřinou firmu nebo v zásadě prodat tak, abyste nic ani nezdanili. Umožňuje vám vyplácet do matky dividendu zase bez toho, abyste ji zdanili. Umožní vám jednoduše pohybovat kapitálem, takže distribuovat ten kapitál napříč strukturou. Umožní vám oddělovat rizika a spoustu dalších věcí. Mám tady nějaký příklad. Máte holdingovou strukturu, kde je ta nějaká mateřská společnost a podnikáte v pekařství, což je taková krásná věc. Děláte nádherný croissant, loupáky, nevím co všechno. Máte nějakou provozní, teda dceřinou firmu, to je firma, co má zaměstnance, uzavírá smlouvy s dodavateli, kde jsou třeba různé sankce, zase nějaká jako rizika a tak dále. A vlastně sem se koncentrují primárně ty jako rizikovější věci, ty věci, které můžou selhat, nemusíte dostat nějakému závazku, může vás někdo žalovat a podobně. Vedle toho máte nějakou dceru A, ji nazvěme, která třeba drží stroje, haly, auta, ve kterých rozvážíte, prostě různý movitý a nemovitý majetky, takže věci, které jsou samozřejmě pro to, aby to pekařství fungovalo, super důležitý, ale už jsou to nějaký majetky, ve kterých leží peníze, takže vy je oddělujete od toho provozu, což je třeba jedna klíčová věc. Pak vedle toho máte nějakou dceru B, která vyvíjí unikátní software pro odvětví pekařství a tomu pekařství se daří, tak generuje zisk a vy můžete třeba vyplatit ta osvobozeně dividendu do matky, řeknete si, že dobře, já mám teďka dost, chci prostě pušnout ten vývoj toho softwaru a tak alokujete ty peníze do té dcery B a prostě v ten moment se zašlápnete do toho vývoje, máte větší budget. Sázka to byla správná, produkt se chytl, vyvinuli jste něco, co tomu odvětví je důležitý, tak přišla nadnárodní firma a řekla, já to chci, tak vy jste jí celou tu společnost, tu dceru B prodali prostě s tím softwarem, což byl osvobozený prodej, takže se vám zase dostali peníze zpátky do matky a vy si říkáte, co s nimi. A tam už zase můžete třeba například si říct, OK, tak já teďka budu na dráze tady angel investora, tak jsem založil dceru C a koupím přes ní podíl v nějaké firmě ABC a tak dál. Z té mateřské společnosti do ní naliju do toho Cčka peníze a můžu investovat, můžu kupovat třeba nějaký podíl ve firmách. Takže to je nějaký příklad, který ukazuje ty jednotlivé výhody holdingu. A samozřejmě je důležitý správně tu strukturu stavět, takže musí to být sestry prostě vedle sebe, nesmí to třeba řetězit pod sebou a to by potom nefungovalo. Ale klidně pojďme dál, ať to stíháme nějak rozumně. Je strašně důležitý, aby ten celý holding, ta struktura, nebyla vytvářena jenom kvůli tomu, že z ní chcete mít nějaký daňový prospěch. Dělalo se to dost, že jsem měl nějakou jako firmu, teď jsem tam vytvořil nějakou jinou firmu a tu firmu jsem prodal do tamtý, zavěsil jsem ji tam jako dceru a ta matka najednou tam měla vůči mě jako fyzické osobě prostě nějaký závazek, já vůči ní pohledávku a postupně jsem si takhle dal jako z toho vlastně dostával tu úhradu té kupní ceny. A byl to jediný důvod, proč vznikl nějaký holding, respektive takový jako mini holding, nebo jako struktura, a což už samozřejmě moc nefunguje, judikatury tady na toto je víc než dost, takže to celkem dobře přesně nastavuje tady ty hranice. A je vždycky důležitý, aby ve chvíli, kdy se tvoří ta holdingová struktura, nebo se třeba do ní cokoliv prodává, nebo se řeší nějakýma příplatkama, to je jedno, tak aby tam byl ekonomický, biznesový důvod. To, že třeba chcete chránit majetky, řešit nějaké nástupnictví, chcete, aby tam vstupovali investoři třeba do nějakých těch částí těch biznisů, chcete expandovat, cokoliv prostě podobného, nesmí tam být ten daňový prospěch. Ve chvíli, kdy tam je a vy to neobhájíte, tak to samozřejmě bolí, ty finančáky se na to dívají, řeší to a je to red flag. Takže nikdy ne kvůli daním. Úspěšný biznis znamená to, že je úspěšný spokojený majitel, takže zpočátku člověk investuje do toho podnikání, prostě aby samozřejmě vyrostlo, aby nějaká větší firma vznikla, tak veškerý svý peníze, to je přirozený, je to tak, investuje tam člověk svůj čas, to je taky přirozený. Mnohdy třeba i své zdraví, a je potřeba si nastavit to, kdy začít včas přemýšlet nad sebou, kdy začít, jak jsem říkal, sklízet to, co jste zaseli, vytahovat ty peníze z té firmy, a začít vyvažovat to, že nebudete jenom investovat do nekonečna, stanovit si ty hranice toho prostě, kdy je čas myslet i na sebe
ty peníze ven dostávat, dělat tu svoji závislost. A ve chvíli, kdyby ten biznis skončil, žádný biznis ve finále, skoro samozřejmě jsou firmy, které fungují a úspěšně se předávají napříč generacemi, ale většina těch biznisů tak není nesmrtelná, jednou skončí a rozhoduje jenom to, co jste za ten život z té firmy dostali sami k sobě. Takže to by bylo z mé části všechno.